Ale jak hodnotíte zápas s Třincem? Mám hodnotit výkon nebo výsledek? Obojí. Obojí? Tak prohráli jsme s velice kvalitním soupeřem o třídu lepší než my momentálně dneska. Zítra vás čeká zápas o třetí místo. Co do toho zápasu? Tak je to poslední zápas sezony, takže kluci by si to měli tohleto uvědomit a je tady pořád šance na to hrát o medaily. Bylo hodně těžké zkousnout ten sedmý golový příděl od Třince. Když je to Třinec. Každý gol od Třince prostě je těžké zkousnout. Tam tomu výsledku zběsilému není co říct. Prostě je to prostě náš výsledek obraného pásma. My tam děláme zbytečné chyby, přidržujeme to a ztrácíme puky, pak si nehlídáme hráče a z toho padají zbytečné goly. Ne, sice už o nic nešlo, dá se to tak říct, jenom že olevli jsme a nebo jsme si prostě nehlídali ty hráče a padli nám takové goly. Sice jsme potom ke konci už zabrali a možná si něco olevil, nevím, ale stejně 7 gólů je moc. Prostě to nemůžeme pouštět takové goly. Jsou aspoň ty 4 góly nějakým pozitivem do toho zítřejšího zápasu, protože zítra vás čeká v podstatě zápas o všechno, jo? No tak 4 góly to aspoň svědčí o tom, že možná jsme se rozstříleli a samozřejmě každý gól je pozitivum, jen nejlepší na tom je prostě, že jsme začali hrát až ke konci, nebo nejlepší. Že jsme se prostě rozehráli a musíme si vzít jen to pozitivní do zítřka, začít hrát tak ve třetí třetině a zítra to musíme jasně urvat. Zápas s tou Plzní byl přece jenom v závěru vyrovnaný, takže i z toho budete chtít těžit z toho závěru toho zápasu s Plzní? No tak v závěru s Plzní, tam jsme měli neskutečný tlak, zvlášť jsme nedali gól, ale určitě vezmeme si do toho jen ty pozitivní věci, určitě skoukneme ještě nějaké video a vítem na to, musíme prostě urvat třetí místo, jiná možnost to nejde.